Já streamuji 26. přes zítra, než doma jenom k babice, a hodně lidí celkově to tak má, že ten druhý den někam jezdí k rodině, nebo tak si pro dárky ještě. Holy, holy shit, this is insane, bro. No shot, že mě po 40 světech padla vesnice. A proč zase tahle, kurva? Chci, že poslední dobou dostám jenom tyhle vesnice, jako nezlobím se, jo? Ale to není asi poušť, že? Jestli to je poušť, tak to je pok. Takhle pok, pok. A jestli to není poušť, tak to je v píči kvůli té lávě, no to budu muset kopat. OK, nice, kovář, kovář. Good, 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 good. Let's go, go, go. Jedeme, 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 jedeme. Takže to si nepočkal, já chápu to dobře. No jako, teprv teďka jsem dostal dobrý svět. Celou dobu jsem jenom resetoval, jako, takže... Teprv teďka jsem dostal vesnici, jo, takže v klidu, bro. Je, vánoční česty! Pax home! Poggers? Poggers? Fuck it, riskuju to. Riskuju to. Ty vole, okej, okay, tohle je hodně close. Jestli mě teď nepadne dost toho, tak budu docela scuffed, no. To bude ještě zajímavý, jestli mě teď nepadne dost tý. OK, ještě pár postelí. Jestli mě teď napadne dost ironu, tak to bude scuffed. OK, se ne tady dost, to je nice, ale... Jakoby mě vlastně stačí 3 irony. Prakticky na ten kýblík, že jo, takže jsem vlastně za stolik ani nezariskoval. OK, hop, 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 hop. Akorát problém bude ta láva, no. OK, vezmu ještě tady dřeva, to mě bude stačit. Jo, to mě bude stačit. Tady jsme měli nějaký bloky navíc. Craftit ještě nemusím. Potřebuji najít golema, ten je tady a potřebuji... Ještě jednu postel, no. Ty kudlo. Pojď sem, bro. Na golema je rychlejší to vzít mečem. Aha, ho máš u kováře, bro. No, ono mě to je rychlejší mečem, actually. Ok, nice, 3, klasicky. Vysral na držku. OK, takže 22 je přesně na stak chleba. OK, já si musím pamatovat už. No, dobrý, to prohodím už, hop. Tak. OK, jsem ready, kromě lávy, no. Mám všechno kromě lávy. Jako tohle by mohl být tam, já jsem mohl být v pekle za 4 minuty. O, chvilku by to trvalo. A možná bych mohl být za 4 minuty. Kdybych prostě ale měl lávu, no. Akorát, že bohužel nemám. Já nevím, mně přijde, že to je run killer, když se začneš kopat. OK. OK, další vesnice. Tam je láva. Co potřebuji z té vesnice? OK, vím, co udělám. Vím, jak to udělám. Vím, jak to udělám. Kamo, proč u toho posledního vždycky to takhle dělá? Okej, okay, zaběhnu se ještě semhle. Akorát nemám flint, kam až tam budu mít irony. Fuck. Nevím, no, jako... Zase to by byl waste, kdybych tam čekal. Podle mě teda aspoň.
Okay, nice. Go. Akorát, že nemám flint, no. To je na hovno. Mám dost ironu, ale. Mám na štít. Potřeba bych ten štěrk, no. Ať můžu odpálit i TNTčka, kurva. Tady není nikde. Ok, portál doufám už hoří. Přesně, no, tak to jako je fany docela. Ok, nice. 5,5 minuty, kámo, not bad, not bad. Not bad. No. Každopádně tady to je... Bastion. Ne, je to Bastion nebo není? Teď jak čili nevím. Čili nevím, jestli to je Bastion nebo ne, ty vole. Ale nemám zlato, což je problém. Jakoby není to problém v tu dobu, jestli je to bridgeovej Bastion. Nebo jestli je to vůbec Bastion, jo, je to Bastion. No, ale teda pěkně scuffed. Co to je za Bastion, kurva? The fuck? To je za Bastion? Jo, je to bridgeovej. Ty vole. Dobrý. Ok, dobrý. Ty vole, hlavně nezhoď dolů. Tady jich je málo, jich potřebuji najít hodně někde. Tomáši! Potřebuji jít někam, kde jich hodně a nejsou tam prasata jeblí. Tady je gold block, tam je hovno, ale... Tady jsou. Tady jsou. Halši, sem vám hodím něco. Tak nehodím, přes to jeblí. Tady máte vystak. Ok, tam spadlo 2 staky, jsem nechtěl, nevadí. Ok, tady jich jak najebáno. Pojďte sem, hoši. Běžte tam všichni. Běžte tam. No, běž tam. Ok, tohle dobrý jak svině momentálně. Ha. Ok, tak. Nádhera. Tak. Tě nechci hitnout, kámo. Díky. Okej. Okay.
Halo, proč jsou venku všichni? No, nejsou, dobrý. To je všechno zlato, jo? OK. Kam ty čeluješ, vole? Jo, není to zase tak bedno. Perle mám, tohle mám dost, dobrý. Halo, to kolik máš perel, do píče? Potřebuju ještě trošku jich, actually. A můžu jít. Dobrý, já čilu. Máš jako 27 perel. Jo, to je hodně dobrý, to je decent. Dobrý čilo. Tak, tady tyhle už uvolníme. Kdyby tady, jo, to je dost perel, ok, nice. Můžeme jít asi. No, perle máme, pošli máme, dám, ok. Musíme vymyslet na nějakou stranu, ale ještě půjdem. Ježe, což lucky teďka. No, teď záleží, no, jestli nenajdu Fortress, tak... No, tak. Píči. Já nemám, jo? Já mám, ok. Tak. Tady už asi půjdeme. Špáně si ještě vyhážu trošku inventář. Těch sraček, to si můžu nechat, to si nechám. Já nemám, že je tolik sraček v inventu zase. Jo. Dobrý. Čelem. Tak. Hodně perly semhle. Tohle a jdem. Tak, dobrý. Teďka záleží na blazech, no. Další bastion. Pěkně v píči tohle. Si má tady ten rank, kde dostanu milion bez činů, kámo. Proč nehrou songy? Proč tohle je bez čin, kámo? Já si tady potřebuji vystavit nahoru a rozlínout se. Prostě k hovnu do píče, ale... OK, tenhle biom. Prosím, hlavně, to tady není slepý, ty vole. Jakože vypadá, že je... To nemusel být slepý, ne? Snad, ty vole. Třináct minut, kámo, představ si, že tohle by byl Fortress, ty vole. Mě snad přežil. Tady. Dej něco toho zlatý jabko, kdyby náhodou se něco posralo. Nic nevidím, ty vole. Ok, tak tady ale musí být Fortress, tady je na to perfektní biom. 40 sekund na tomhle, ok. Tady se o to obloženě žádá, kámo, Fortress, halo. Tě jebe, prostě tady nic není, kámo. Nevím, kud mám mít. Tam je další bastion. A to je jeden z těchhle ranů, no. Prostě najdu trilion bastionů, ale ani jeden Fortress. Well, unlucky, no. Ach jo, do píči. Perl mám ještě hodně. Ještě můžu hodit tak 10, no, minimálně. A je, píči. Oh, Fortress! OK, je mi jedno, kolik vejstím času, ale bez song tohle nedám. OK, spawner tamhle, OK. Počkej, možná bych si mohl popnout ten Fires, co? Musím se vystavit nahoru. To jsme mohli, že chcípneš, vole.
tady je spawner, dobrý, se vystavit nahoru. Perle mi hoď sama, diamantem nahodím. O, jsem ho, tady mě budou lepší, tak a jdem nahoru. Nahoru a musím safire, jak se popnou, ok. 15 minut, no bad, teď záleží na dropech. Záleží na dropech a kde to, no. Ok. Kundo, ty vole, dobrý. Ok, první, nice. Hodíme se jabka. Druhý, nice. Pojď dolů. Dává to jabko. Mě vyhýluje a hápka navíc, au. Ok. Ty vole, tady nějaký dream luck? Holy shit, já mám riglou hru. Actually dream luck. Holy shit, já jsem si riglou. Co? OK. Proč mě zase nic nehraje, by the way? Co se ti stalo teďka? Nic, cheatu. Kamu, můžu mě hrát song, gay? Je to fakt sere, jako já chci ty songy. Okay, nice. Ty pičo, já tady upravuju hry, ty, já tady upravuju ty, ty vole, štěstí na, na to, na, na dropy v pozadí. Na upravuju songy. Ale že to tak vypadá. Ok, ještě jeden, ještě jeden, ještě jeden minimálně. Pojď, pojď, pojď. Vezmem tohle. OK, pojďte. Jestli oba dva dropnou, tak leží cheatu. OK, já ležím upravený soubory hry! OK. Dobrý, jdem pryč. Kam, OK, já ležím dostanou report. OK, kam. Já ležím cheatu, já ležím cheatu. To je insane, no, jako já no joke cheatu. Já jsem říkal, že dneska bude štěstíčko, já jsem to cítil, chápeš? Cítil, jo? A fuck it, můžu vejstit čas tím proto jít. Mám 14, no 15, ještě jeden navíc mám. Tak, jsou na 9000. Tak, tohle nevím, jak bude. A totálně mě sere, že mám buglej ten playlist a nahrajou mě songy. Já to legit nemůžu dát bez těch song. Já chci ty songy. Ty už nesláráš být ve speedrun, jak si započíte. True. Kamo, já potřebuji ty songy. Já mám chuť vysnout dalších 10 sekund na to, že budu dělat ty songy. Ok, já to jak se dělám. Já jsem teďka si jenom to, hledám, kde jsou ty. Ok, jdem bez playlistu, mě to prostě nefunguje. Ok. Dobrý, jebo playlist, no GG. Teďka jsem si jenom hledal souřadnice Strongholdu. Kámo, já chci ty songy do píči, to lidi bez toho nejde dát. Nefunguje playlist. Co mám dělat, Violeta? Srané YouTube, mě nefunguje playlist, já chci songy. Tak já tě můžu pustit. Ne, to je dobrý. Já to zvládám, actually, docela. Já to zvládám bez těch song zase, to je docela v pohodě. OK, stopuju čas, stopuju hru. A fakt, já fakt chci ten playlist, já potřebuji ty songy. Jakože fakt sorry, ale já fakt chci ty songy. Dobrý. Pokračujem. Já to fakt bych, bez těch song to fakt nedám, jako já ležit si ty songy. Tak ty si koko najebanej, uklni se a dej si hodinku pauzu. Je tam hodinku hezky, se vyčiluje borec. Já jsem neměl dost obsidianů na to, abych šel, v pek, abych vylezl, hodil perlu a pak šel do pekla a udělal si další portál. To je vrak nebo to je Stronghold?
Jo, vidím to. I see it. I see it. A já vidím i ten portál! Děláš piču. Co děláš piču? V klidu. Já on... OK, soustřed se. Máš hodně postelí, kámo. Jo, já vím. Ten chilluješ, vole. Kolik máš postelí, 9? 8. No, kamo, dáš to na 6, vole, úplně v chillu. No, to nestíhám, ježí, to nestíhám. To je jedno, nevadí, mám čas, může sletět ještě jednou. Nevadí, on sletěl moc rychle, nevadí. Chillem, klidu. Musíme to po 28, máme 7 minut, chill. Nemůžeme to riskovat. Pojď, to není omegal, to je chill, prostě to je dobře, že jsem tam nešel. Že by mě odebal, to je dobře. Kamo, ty jsi sežral všechno štěstí světa teďka. Dáme si to v klídku. Ode znova dolů. To ti mrdá. To ti lečit mrdá! Aaaa, to ti jebe! 22 minut! Ty vole! Okej. GG.